Aby to bylo čitelný. A rozfoukáme. To rovnou můžete postat, ne? Ale zapal nějakou tu svíčku, že to poděláme ti. Hovnem. Takhle, Můžu se na to ale jak ty plnout? máš tu, takovou tu, jak se jmenuje, červenou. Nevím. Jsem to... Jo, musím pro mě hořet. Ještě na tom zabíte psa. Takhle, kapitán Krabs. No, ještě. Jako zase kdo to pořádá, že jo? Jo, ponepiš to dole, no. Super, jo. Ještě z toho vosku by bylo dělat třeba jen takový, třeba do té jedničky, nebo do té nuly, takový, jako takový bobek z toho udělat, naklopat. Jo. To snehný. No,